tomto díle se podíváme na ženu, kterou napadla vlastní dcera pepřovým sprejem, protože jí nechtěla dát peníze na drogy. Kamo, kdo jí to udělal? Myslím si, že tento díl není vhodný pro děti, takže pokud je vám méně než 7 let, tak vám rozhodně doporučuji toto video vypnout, ale pokud jste starší nebo vám je přesně 7 let, tak mi dejte odběr a my jdeme na to. V domě může být opravdu cokoliv. Většinou se jedná o domácí násilí, ale předvídat v tomto případě opravdu nelze. Teda sem. Dobrý den. Dobrý den. Prosím Tak vás. povídejte. Já jsem tamhle vycházel, já bydlím tady v té ulici, úplně vzadu. A vycházím tady do ulice, tamhle vždycky jdu na autobus, najednou jdu a tady, tamhle, jak je tahle ta budova bílá, tak najednou slyším nějaký takový, jako křik to bylo. Jo. A otevřená brána tamhle, tam je otevřená Do tohohle branka. baráku. Do tohohle baráku. A Spěcháte ještě jsem si, nespěchám. Tak pojď, jestli vás můžu požádat, jestli tam... Teď už Nám to jako, ukázat, já co jsem se si to říkal, bylo. to jako musím, to se A nedá co jste nic dělat. přesně teda slyšel? Nebo Já teda musím na začátku říct, že tohle je celkem extrémní situace, protože je tady borec reálně se vyjadřoval minutu k tomu, že nějaká paní tam křičí o pomoc, tak je jako celkem crazy, protože já kdybych takhle někomu měl zachraňovat život, tak rozhodně neřeknu policajtům, že jdu na autobus, ale že prostě jsem šel kolem baráku a slyšel jsem paní, jak řve o pomoc. Ne, že jsem začal vymýšlet, no já jdu prostě na autobus tady do hospody za Pepou chlastat pivo. To je jakoby extrém, no. Jsem slyšel takový, jako kdyby nějaká paní tam byla stará a křičela, volala o pomoc. Takže ženský hlas. Ženský hlas, no přímo ženský hlas. Muž nevěděl, co by se mohlo odehrávat v domě, ale říkal, že v této ulici také bydlí a zná tam nějakou starší paní. Zkusíme teda zazvonit. Oni není slyšet ten zvonek pořádně. Jsou pootevřený ty dveře, že? Bude slyšíte? Je tam je to, běž. Že je to slyšet. Tady. Dobrý den, paní. Dobrý Co se je. vám stalo, paní? No, Potřebuje peníze, když je nemá, tak je agresivní a blátivý. a jak se jmenujete, paní? A já se jmenuji Olga Zelíčka. Kámo, tak to ne. Chudák Olga. Hej, ona vypadá úplně prostě zničená. Podívejte se na to, prostě, kámo, kdo jí to udělal? Dobře, paní Zelníčková, já vás rozvážu, jo? Kdyby to bolelo nebo něco, tak mi řekněte. A co se vám stalo, paní? Můžete se schopná mluvit, co se tady stalo? Že A kdo? peníze a když jsem jí řekla, že nemám, tak mi nastříkala sprej Byl to do z toho očí. A kdo sem přišel, paní? Dcera, Vaše dcera. ano, nastříkala mi, protože chtěla peníze na drogy a když Ona bere drogy. ano. Naše Kámo, můžeš mi říct, jak je možný, že dcera prostě je drogově závislá, přijde ke svojí matce domů a prostě jí nastříká pepřák do očí, protože jí nedala peníze na ty drogy a prostě jí přiváže k topení jakože za trest? Kámo, jak... Napište mi třeba do komentáře, jestli byste tohle svoji vlastní mamce udělali, protože jestli jo, tak jako jste podle mě úplně zrůdy, jako tahle dcera, ale nemám slov zatím, jdeme na to. zbytá žena byla při vědomí a dokázala nám říct, co se v domě odehrálo. Vlastně podívám se, nemá nějaké Ráda se vrátí, že do mě nalej víno na své prášky a že budu Tak. vypadat jako, že jsem si to sama dělala. Ona vás Jak si tohle můžeš sama udělat? Však ona je přivázaná k topení a má úplně, ale úplně zničený obličej. Nemám slov. teda tady přivázala a stěhovala. Já se jí bojím. Tak se vůbec nebojte, my už jsme zavolali záchranku, oni už sem jedou, vy se nebojte, už jsme tady. Už můžete být v klidu, my se o vás postaráme. Už máš ty prachy? No nic, přístěná příčinu. Stůjte, policie! Policie, stůjte, policie! I borce na mě uletěla buřinka, prostě dívej na to. Stůjte, policie! Prostě uletěla čepka z toho, jak jedna za ní běžela. Policie, stůjte, policie! Stůjte! Nechte mě bejt! Nechte mě bejt!
Vláda. Co si Druhou ruku. myslíte? Druhou ruku. To bolí! Uklidněte se. Samozřejmě se nerozlišuje, jestli je to žena nebo muž. My musíme zakročit i proti ženě, i proti muži. Takže teďka si vás pěkně postavím a půjdeme dovnitř. Kolena pod sebe. Postavíme se, jo? Postavte se. A jdeme dovnitř. A pěkně v klidu. Cokoliv. Jako upřímně Borka vypadá jako, že ty drogy fakt bere, protože to je totální smažka. Uděláte, budu brát jako útok na mou osobu. Je vám to jasný. Tam říkám, že to Tady se se nenechám postavte. líbit vůbec. Hrudníkem se mi. Co to je za chování Hrudníkem. tohle? Prosím tě vevnitř, jo? Neskutečný. Jdeme. Jo, to je neskutečný, zvlátit vlastní matku je vlastně úplně normální kvůli penězům na drogy, jasně. Kam mě zase Jdeme táhnete? dovnitř. Tady se opřete hrudníkem o zeď. Tady se opřete. A stůjte. Máte u sebe nějakou zbraň? Nemám u sebe zbraň, už jsem vám to říkala. Nohy od sebe. Mami, můžeš mi to vysvětlit, co se tady děje? Dejte se hlavu na druhou stranu. Mami, jo, jsem její dcera. Hlavu dejte na druhou stranu. No mamka ti asi nepomůže, když tam leží přivázaná k topení a je totálně polomrtvá. Já bych jenom úplně nastřelil prostě na hlavu, ale samozřejmě v Robloxu. Svým mamince Prosím tě. Jo. Jde akorát zapomínat. Myslím tě, rovnou už i kolegyní mi dala doklady té dcery, která jí měla... Co jste mamince udělala? Se zeptejte jí, já jsem taky ptám, ale není schopná to říct. Proč jste utíkala, když jste nás viděla? 23. Žena se mohla dopustit přečinu týrání osoby ve společné domácnosti a vydírání, za což jí hrozí až 4 roky odnětí svobody. No hned bych ji nasolil, třeba 8 let, svině jedne. Co berete, slečno? Vypadá na to, že byš tak něco brala, nebo co? Právě, že To je vypadáte roztěkaný jako pohyby a babka. podobně je docela, jo. Jo. Maminku jste zbyla, přivázala k topení. Tak jestli něco beru, tak si to můžete snad zjistit sami, ne? Tomu mě nepotřebuje. Kámo, takové chování, já bych ji fakt na mě ublížil, asi na zdraví, v Robloxu, nebo v Minecraftu, to je jedno. Tady. No, rozuměl jsem ti správně, leden 2017, jo? Tady. Hrudníkem, nohy ještě víc od sebe. Květen 2017 je právní moc, jo, takže to furt je. Proč jste to mamince udělala? Já jsem Jo, jí nic rozumím, ona tady v tom nedělala. nebylo moc rozumět. takhle zmátil. Takže Jasně, maminka to udělala sama, spadla hlavou o topení, omylem se vlastně tak přivázala k topení a ještě vlastně ten pepřový sprej na ní spadl z poličky a taky to úplně se nastříkalo do očí, že prostě Borka tam leží. Nemám slov, úplně prostě totální lži, úplně levák Bob, fakt úplně mě nasrala. 15měsíční podmínka, Ani no tak to nevím, co vychází, je. že teda porušila podmínku, takže Já jsem ji je snad zajištěná viděla, určitě, měla jestli jsem budou dohodu podezření z policajtů. trestného činu. Když jsem předal poškozenou vlastně záchranářům, přešel jsem ke kolegyni, tam mi podala útočnice jejich doklady a lustrací bylo zjištěno, že se nachází v podmínce za ublížení na zdraví, která jí byla udělena v květnu 2017. Takže slečna je v podmínce, no, tak to je bombička, hned bych jí to tam nasolil, ten trest, aby mohla jít bručet. A když se ještě podíváme, jo, tak maminka si to udělala omylem, podívejte se na ty dveře, podívejte se na ty dveře, jak jsou úplně od krve. Maminka si to udělala sama, spadla od dveře, vlastně pak otopení, úplně se tam rozsekala. Kamo, já nemám slov. Za to 100, já 105, prosím tě, se na druhou paní hlavu, odvezou do stranu, krče, ale mají když to podezření a Už to něco stačilo. z páteří, Už toho bylo dost. dále otřes mozku a nějaký pohmoženiny, ale snad to bude v pořádku. Takže... No takže co? Co se stalo teda? No teď se to slyšela prima otřes mozku, jako. A proč jste jí to Tak proč se udělala? mě ptáte? Proč jste jí to udělala? Kdo vám řekl, že jsem jí to udělala A kdo já? jí to udělal? Já jsem přišla až po vás. Tak už asi můžete jít, to je, tohle už je v pořádku, jo? Tak děkuji, Já pane jsem rád, Wagner. že jsem Určitě, jak je přispěl dobře, aspoň. že jste dal vědět, že o tom člověk teďka věděl. No, přece jenom tady je to, jsme všichni, jak se říká, tady No, sousedí jasně, já a podle, věřím když tomu, se že se člověk tady dozví, znáte. tak to je prostě divný. Jo, že Jsou to sousedí jedna velká rodina. Samozřejmě doufám, že babka bude zdravá, babička, pardon, nechce být zlý. A dcera půjde bručet na pěkně dlouho, protože tam žádný drogy nebudou, takže pěkně detoxík, bude se třepat každý den v posteli, jak totální smažka. Ale já doufám, že se vám video líbilo, samozřejmě zanechte mi odběr a u dalšího videa ahoj.